jsem Joe a vítám tě u dalšího videa na kanále Joe Bagos TV. No, je to první vlog, to je takové téma první. Vlogy budou vycházet týdenní a tam budou vycházet informace o tomhle kanále. Tohle by byl asi tak první ten informační vlog, kde jsem chtěl říct, že budu točit ty vlogy. Let's playe budu točit webgamesky, jako let's play z webgamesek, tak to myslím. Potom z Evolandu, pak je tam... Počkejte, no prostě z dalších her. Dále další téma se týká 3 kanálů. Joe Bagos TV, což je tenhle, na kterém bude tohle video, Joe a Hollywood, to se dozvíte za chvilku. A ještě Hollywood Gone, nebo nějak tak. Takže tyhle kanály vznikly takhle. Joe a Hollywood je takový channel, že tam nahráváme já a i Hollywood stejné videa. Nebo ne stejné videa, kde jsme spolu. Takže ta Terrarie, co tam byla, tu jsem točil jenom já a ta už tam nebude. Ta bude možná na mém channelu. Jo, ano, Terrarie to byla. Další, co jsem chtěl říct, že o to Hollywood Gone, tam jsou jeho videa, bude točit jenom vlogy a skeče. Let's play nemůže, protože má rozbitý počítač a na Xbox se nahrávat nebude. Jeho channel dám do popisku videa. A pak tenhle channel, o tom jsem už říkal, budou se točit ty videa z let's playů a vlogy, jako je tento, týdenní. Ano. Budu je natáčet buď ráno, nebo odpoledne, pokud nebude nikdo doma. Teď se bojím, aby nedošla mamka, protože je v práci. Omlouvám se, došel otec. Co dělá? Počkejte chvilku. Sorry, nastala menší technická porucha. Došel otec, já jsem se lekl, došel jsem k notebooku a tam jsem si odnesla mikrofon. A jak jsem to stopl, pak jsem to zase pustil, tak ten mikrofon byl dál ode mě. Asi tak 2 metry. Tak nevím, jestli mě slyšelo. Jestli se dalo mě slyšet. To je jedno. V tomhle týdnu můžete čekat ještě let's play z Terrarie. Asi. Pokud se mi bude chtít. Dneska to točím v úterý, takže let's play by mohl být ve čtvrtek. No. Jo, ve čtvrtek by mohl být let's play, ale ten bych natočil a v pátek nebo ve čtvrtek bych ho tam ještě dal. Tohle video tu bude už v pondělí, takže tohle bude konec, takže čus.